Dobrý den, dneska vás vítám na Pajetích u Zlína. Dovolte, abych vám představila novinku u nás na Vítce. Jedná se o byt 3+1 v tomto domě. Tak pojďte se podívat dál. Nyní už se nacházíme v bytě, konkrétně v obývacím pokoji. Byt je dispozičně řešen jako 3+1 s nadstandardní výměrou 96 m čtvereční. Velkou výhodou tohoto bytu je prostorní balkon a ještě větší sklep. Byt je vhodný i pro rodiny s dětmi, protože v blízkosti se nachází toto krásné dětské hřiště. Doufám, že se vám byt líbil a budu se brzy těšit na prohlídkách. Mějte se krásně!